Ahoj, moje jméno je Kristýna a vítám vás na ostravské haldě svaté Trojice, lidově známé také jako halda Ema. Je to velice zajímavé místo, jak pro turisty, tak pro nás vědce. Studuju ochranu a tvorbu krajiny na Přírodovědecké fakultě Ostravské univerzity, takže mě zajímá jak živá, tak neživá příroda a to, jak do ní zasahuje člověk. Typickou ukázkou je již zmíněná halda Ema. Tuhle specializaci jsem si vybrala, protože od malička miluju přírodu a není mi jedno, jak se k ní lidé dokážou chovat. Uvědomuji si totiž, že tahle planeta, kterou máme, je jenom jedna. Pokud si na tom stejně, fascinuje tě příroda a nechceš jen přihlížet ničení krajiny, rád hledáš souvislosti a nebojíš se ani techniky, můžeš se třeba vydat stejnou cestou. Jo, a málem bych zapomněla, na naší katedře můžeš studovat i jinačí specializace, jako je například fyzická geografie, která jde ještě trošku víc do hloubky, anebo kartografie a geoinformatika, která je spíše pro ty technicky zdatnější. Všechny tyto specializace na katedře fyzické geografie a geoekologie mají jedno společné. Právě příroda je pro nás tou největší laboratoří, kolem které se všechno točí. Jasně, na výšce jde všechno ruku v ruce s teorií, bez ní to nejde. Ale u nás počítejte s tím, že výuku neprosedíte jen v lavicích. Spoustu znalostí si odnesete ze cvičení přímo v terénu. Teorii tak budete schopni spojit s jevy, které najdete přímo v přírodě. A to jak na povrchu, tak pod ním. V terénu si navíc ošaháš nejrůznější měřící i mapovací přístroje a metody. Pro svou práci se naučíš používat například drony, skenery, sonary a multispektrální kameru. Na naší fakultě budeš mít zázemí i pro zpracování svých vzorků i poznatků z terénu. Například tohle je dendrogeomorfologická laboratoř, kde řešíme například vliv sesuvů a povodní na stromy, jejich reakce a anatomické změny. Třeba já jsem zde byla jednu chvíli jako doma, protože jsem připravovala vzorky pro vědeckou činnost mého vedoucího diplomové práce. Leccos se můžeš naučit i v laboratořích sedimentologie anebo granulometrie. Kromě speciálních laboratoří se můžete těšit taky na počítačové učebny, ve kterých jsme se naučili pracovat například s geografickými informačními systémy anebo softwarem na modelaci terénu, povodní a erozí. Výhodou mojí specializací je, že řešíme i praktické úkoly, a to jak samostatně, tak v týmech. Já se například naučila, jak revitalizovat řeku, jak simulovat povodňové události anebo jak vytvářet mapy. A i když je Ostrava fajn, nemusíte se vázat jen na ní. Díky programům VIA a Erasmus můžete vycestovat do zahraničí, kde získáte plnocenných zkušeností. Výška ale nemusí být jen o biflování. Tím, že se naše katedra nachází v širším centru Ostravy, je zde plno míst, kde můžete trávit volný čas. Jsou to například parky, kavárny nebo bistra. Musí být totiž na co vzpomínat, no ne? Pokud pořád váháš, třeba ti pomůžou i možnosti uplatnění. Se schopnostmi od nás se neztratíš ve státní správě, v poradenských i projekčních firmách, na katastrálním úřadě i v neziskovkách. Naše absolventy můžeš najít například na Ministerstvu životního prostředí, v Agentuře ochrany přírody a krajiny České republiky anebo na Inspekci životního prostředí. No, zkrátka je toho opravdu hodně. Na ochranu a tvorbu krajiny bereme většinou bez přijímaček, teda pokud nebude tak obrovský zájem, že byste se nám nevlezli pod střechu. Určitě mrkni na naše webové stránky, kde najdeš veškeré informace k přijímačkám a ke studiu. Budu se na tebe těšit, tak čau!